nedávno celkem, protože tam nejsou dřeviny, takže to je třeba nějakých 10 let zpátky, že ještě nebo možná i víc, tady pořád seklo, ale tady se nejspíš udělala meliorace, takže tady vznikl postupně takovýhle mokřad, který se nedá strojně obhospodařovat. Nebo dal by se možná, ale vznikaly by tady takovýhle obrovský sprejhy, jak museli vytahovat ty traktory. To by bylo skvělý, jo, ale do toho nikdo nepůjde asi. Tak jako otázka, co s tím stane, no. Tady oni sečou to, co můžou sít, sečou to moc intenzivně, jak to tak bývá v krajině. Jo, u nás právě je ten extrém, že třeba tohle se seče 3krát ročně a tohle vůbec, jo. Kdyby to chtělo nějak, kdyby to třeba 2krát třeba za 2 roky nebo jednou, něco takového. A do toho asi nikdo nepůjde, protože tu hmotu nikdo tak asi nepotřebuje. Takže otázka, co s tím kdo vymyslí, no. Ideálně my právě takovýhle lokality si typujeme na ty naše zásahy a právě z takovýchhle, kde není co zničit, tak se právě to že to třeba kosíme občas, tvoříme na tom vodní plochy, když jsou dřeviny, tak je prořežeme a snažíme se, aby ty biotopy se tam trošku pro ty obojživelníky zlepšily. Nejenom pro obojživelníky. Tady to bohužel, šli bychom do toho, už dlouho to mám vyhlídlý jako nějaký opatření zrovna pro tu půjčku, která tady je, ale bohužel je to hodně